V neděli 11. prosince se v Kozlanech uskutečnilo setkání pod vánočním stromečkem Zatroubení trubačů. Nechyběl zde kulturní program. V něm vystoupili děti ze základní školy v Bohdalicích a kozlanští seniori s pásmem o narození Ježíška. Ten doplnili projekcí. Této akce se zúčastnili i děti ze základní speciální školy, praktické školy a dětského domova z Vřesovic, které mají s kozlanskými družbu. Za prosincem končí rok, do nového už jen krok. Prosinci jsou Vánoce, ty radostné Vánoce, jsou tu zase po roce. Postíme se na krátko, uvidíme prasátko. Rozsvítíme stromeček, rozbalíme dáreček. Pro Vánička, ty vás ani nespočítáme, tím vás pohostíme naši milí hosté, tím, co v našich srdcích roste. Pásně předneseme, písně zaspíváme, protože vás všichni rádi máme. Dejte mi Božíšek nebo dva, dejte mi Božíšek pro hrdáva Božíšek, dědečku, dědečku, koledám. Na obloze září města, nad betlémskou krajinou, lidem dobré vůle pokoj, zvěstuje to novinou. Závěr setkání byl ukončen ohňostrojem.